Koukej se do toho objektivu, já. Počkej, tak jak si ho pozdravíme. Já nevím. Čus, zdarec. Z dušky. Z dušky, jo, z dušky. Ne, já nevím, takže 3, 2, 1. Z dušky. Ahoj. Takže ahoj, vítejte u našeho videa. Ask ohledně koncertu. Je to ask ke koncertu One Direction, který byl minulý rok ve Vídni. Minulý rok, jo, to je dobrý. A Tom dal na svůj ask, abyste psali různé otázky ohledně toho koncertu, který jakože třeba máte, nebo chcete se dozvědět něco, takže... Tady to je. Tady to je, co to bylo. Prostě. Původně jsem měl naplánovaný, že budeme točit video přímo ve Vídni. A točili jsme to už 10 dní dopředu. Jakože každý den, že 10 dní do koncertu. Jo, a bylo to strašně vtipný. A já jsem se tak na to strašně těšil, jenže potom, jak jsme prostě přijeli, tak tam byl takovej drsnej masakr a prostě to bylo fakt úplně... No prostě se to nedělalo tam točit. Tam bylo hrozně moc lidí, bylo tam vedro, svítilo nám do oček, jsme vypadali úplně hrozně. A jak můžete vidět z těch fotek na Instagramu, na Asku. Ubrečení jsme byli, někteří byli rozteklí. Prostě, já jsem taková wake up. Já říkám prostě. No a teďka teda jdeme na ty otázky. V kolik jste dorazili a jak jste byli vepředu? No. Přijeli jsme tam o půl čtvrté ráno. No, ve 3. No, tak ve 3. No. Jsme o tom ještě hledali. A z začátku koncertu jsme byli celkem vzadu, tak v 15. řadě. Ale pak jsme se posunuli a o tom skončil nějak v 7., 6. řadě. No, jsem byl. No a já jsem byla nakonec ve 2. řadě a bylo to fakt luxusní. Co se tam stalo? Reaguji na popisek u fotky na Instagramu. Stalo se tam to, že jsme přijeli v ty 3 ráno a už tam čekalo asi tak 150 milionů Italek, ne? Prostě zabalený v dekách, spali tam a my jsme se zařadili do té fronty a ty sekuritáři to chtějí posunout. A ty Italky se jako to snažili tak nějak jako organizovat. Prostě absolutně byli nepřipravení ti organizátoři a ty sekuritáci byli absolutně nepřipravení. Vůbec to tam nezvládali, takže Italky, že se toho ujmou. No. Vůbec jim to nešlo, nějaký číslování tam zařazovali. Absolutně jim to nešlo, pak to stejně skončilo no, tak, prostě že jsme... No spíše to jako ujmuli z toho jako tím způsobem, že se nás jako očíslovali, ale jakmile se tam objevila nějaká další nová Italka, tak ji postavili před nás. Když ten dav nasral, rozběhl se k těm zábranám, neběhlo do těch zábran, myslím, tam ty holky popadaly a pošlapali si, ježiš, já jsem prostě... Nějaký kotník tam měl. To bylo úplně hrozné, no a její ruku tam prostě pak pro mě přijela záchranka. Prostě normálně tam prostě dav po nich normálně šlapal potom, kdo spadl. No a prostě tam byly takový ty zábrany, jako jsou na letišti, prostě takový tam ty točitý. No asi 10 řad, prostě jak terminály, když máte. Tak asi tak první 3 řady, 2, tak jsme normálně jakože šli celkem v pohodě. No spíš běželi. No a pak to byly skoro jak Hunger Games. Zvrhlo a najednou jsme šli ne takhle, ale takhle. Prostě ty borky to vzali přes ty zábrany, začali to zhazovat na sebe, šlapali tam po sobě, padalo to po nich a vlastně příprava, která jim trvala, tomu personálu toho stadionu, která jim trvala 3 dny, byla během asi 3 minut v prdeli. A my jsme chtěli strašně čůrat a ta Mařina nás nechtěla pustit. Další otázka. Co jste měli s sebou? Co jste měli s sebou? Takže sebou jsme měli asi 6 toastů, že? Nějaký oříšky. 16 toasty. Co jsi dělala? Se sírem a se šunkou a s kečupem. Vodu. Litr vody jsem si brala a pak ještě do stadionu jsem si brala 2 takový tam ty malý tetrapačky. Tetrapek. To je jedno. No a 250 ml to mělo a bylo strašně dobrý. No a za tu vodu jsem fakt byla strašně pak vděčná, to byla moje záchrana asi. No a já jsem si bral s sebou asi 5 litrů vody, který jsem tady jako neměl dovnitř, potom asi 8 toastů, který zůstaly v tom davu. 4 myslityčinky, hroznový cukr, který nám byl potom strašně užitečný, protože prostě to je úplně výborná věc na kolaps. Jo, přesně, jestli jak to máš, jak tam málem skolaboval. To je další otázka, dělej, čti to, musí to trochu ocejpat. Jo. Další otázka tady je, co mohlo být dovnitř na stadion. Takže dovnitř na stadion mohlo být
půl litr vody, ale museli jste to mít v tom tetrapeku, nevím. A pak tam nesměli mít, jakože samozřejmě žádnou zbraň, že jo, zrcadlovky, jste tam neměli mít petky, jste tam nesměli nosit. To jsem se tam propašoval. No. Jsem zabal do mikiny, takže... A nic tvrdýho prostě, co bychom mohli hodit na to pódio. Ale normálně se tam dají úplně v klidu nějaká mikina si sebou vzít. Ten hroznový cukr, ten úplně v pohodě prošel. A já jsem třeba vyhazoval rovnou ten deodorant, když jsem tam šel a ptal jsem se té sekuriťačky, aby mě ten batuh nějak neprohledával, protože jste mě zabalení to pití. Fajn, takže jdeme na další otázečku. Tvoje první reakce při vstupu na stadion? Wow. Takže další otázka, skolaboval tam někdo? Tomášku? No, celkem hodně lidí tam skolabovalo, protože vlastně oni nás nahnali dovnitř a to slunko strašně svítilo a to prostě bylo ten stadion kulatý a tam se prostě předtím nedalo kam schovat, takže tím pádem tam hodně lidí skolabovalo. A hlavně potom další den jsem četl na internetu, že nějaká holka tam dostala infarkt 13letá a nepřežila to. A potom byli předskokáni, což byli McBusty, takže... To byly úplně luxusní, úplně totálně, já půjdu na jejich koncert. Takže... Jessiano, úplně Takže to rozpílení jako fakt bylo a pak už to bylo celkem fajn, ale i tak ty holky celkem v hojným počtu kolabovaly, což byla škoda. Hrabe. Pane bože. To chce být taky ve videu. Hrabe dost luxusní. Jasmíno, zůstaň. Další otázka. Jací byli kluci? No, tak kluci z začátku, když tam prostě přišli, tak to byl úplný strašný šok, prostě, že jsou živí a nejsou jenom z plagátu. Tak strašně výřečný byl Liam. A ještě Harry měl strašně dobrou náladu, ale Louis byl takový prostě normální a Niall mě přišel takový úplně nějak zaražený. No a pro mě teda byl první jako celkem šok, když to začal ten koncert a Harry vlastně, jak oni vybíhají z toho vrchu prostě. No prostě tak on takhle se běhl dolů, já jsem z toho nevšiml a my jsme tam s Barčou prostě začali úplně nehorázným způsobem panikařit, že tam není, protože jsme ho neviděli. A druhá teda celkem věc, která mě jako nebo vzala, že vlastně ten Liam, když naběhl na tu stage, tak on se strašně usmíval a úplně to působilo tak pozitivně. Takový pozitivní nádech to tomu koncertu dával, tak to bylo fakt fajn. To bylo fakt fajn. Jaký je váš nejlepší zážitek z koncertu? No tak celkově z koncertu můj nejlepší zážitek bylo asi Don't Forget Where You Belong, protože na to jsem se fakt těšil na tu písničku. To úplně totálně miluju a on ještě to Rakousko mělo prostě udělaný projekt, kde měli vlastně zdvižený papírky s nápisama Danke a pak nějaký další. Podle sekcí to měli rozdělený, to bylo fakt moc pěkný, ale jen to točil. A pak druhý zážitek byl, když se Gabča zvrátila ze předu u U&I a prostě pak se nám bavili spolu ty poslední 3 písničky, jak to úplně prostě, to bylo úplně strašně, úplně happy prostě. A to bylo úplně... A prostě nám to pomalu začínalo docházet, že jsme na tom koncertu při tom U&I. Já to řekl celkem brzo, když to byla asi 3. písnička od konce, ale tak. Můj největší zážitek byl, když si prostě Harry úplně strašně blízko, prostě co nejblíž jenom mohl k nám, tak si kleknul při solu na Story of My Life, si prostě kleknul před nás a ty všechny ty mařeny kolem mě prostě úplně Harry. A já jsem si řekla, že musím být něčím odlišná. Tak jsem prostě neječela, nic takového nenatáčela jsem a jenom jsem se prostě usmívala jako nějaký debil a Harold se prostě na mě 2 sekundy úplně prostě upřeným pohledem se na mě koukal a přitom zpíval. Já jsem byla úplně totálně roztekla. Nejvtipnější zážitek z koncertu. Nejvtipnější. No počkej. Jo, vím, jak si Harold dělá drdol. Bacha, tutoriál na Harryho drdol. Takže Harold si nejdříve vezme tuto část vlasů. Takhle si to oddělí, absolutně nechápu ten smysl. Takhle si to vyčeše úplně co nejvíc. A pak postupně si k tomu přidává tyto zbylé vlasy. Tak. Ještě toto jednou udělá a pak už jenom udělá. Tak.
Tak. Tak. Tak. A máme Harryho Drdol. Jo, můj nejvtipnější zážitek z koncertu bylo vlastně to, že ať jsem se tam potkal absolutně s kýmkoliv, já jsem na hlavě tuhle čelenku, ne? Ať jsem se tam potkal absolutně s kýmkoliv, tak potom, když jsme si psali, další než mě prostě nenašel, tak říkal, že když mě hledal, tak prostě se ptal všude po klukovi s čelenkou. A ještě strašně bylo vtipný, on tam brečel při jedné písničce a prostě nějaký holky si ho začaly fotit. Ach jo. No a pak byla strašná detka asi 3 dny po tom koncertě. Ale ne, ten, když jsme odcházeli odtam, tak já úplně ty vole s tou vlajkou, ale úplně. Já jsem měla 3 dny potom, já jsem absolutně nemohla číst žádný FFky, ani teďka si nedokážu číst žádný No ale to bylo strašně trapný, protože prostě celý autobus těch holek, jako prostě celý autobus holek. Všechny ty holky tam v pohodě seděly a spaly a jenom velký oharek seděl na zadním sedadle, prosím, jako jo. A brečel jak debil. Jeli byste znovu? 100%, úplně na 1,000,000%. Já bych chtěl strašně přes práci na VIPčko a příští rok jít na VIPčko. Ale když jsem tam sledoval ty holky, které to VIPčko měly, byly úplně vepředu a potom vlastně vlivem té tlačnice se dostali dozadu, tak nevím, jestli je to úplně dobrý. A zase to jako vyjde levnějc pořád, jako než kdybych tam to tričko šel, než kdybych si koupil lístek a šel si koupit tričko, to mi prostě pořád vyjde levnějc trochu. Takže tak no. Takže další otázka, s kým jste tam byli? Byli jsme tam úplně úžasná skupinka lidí, který chci pozdravit zase. A strašně moc jim děkuji, že jsem s ním mohl být, protože bylo to skvělý. Hlavně pro mě bylo strašně fajn to, že když mě bylo špatně a kolaboval jsem tam, tak holky se o mě úplně úžasně postarali a prostě pomohli mi si dostat k vodě. Takže za jim fakt moc děkuji. A doufám, že příští rok teda podnikneme, jestli teda nějaký příští rok bude. Takže to podnikneme zase znova spolu. Jo, bylo to fakt super a ještě jednou vám holky děkujeme. Už jsme skoro u konce videa, ale ještě mi teda dneska přišel na Ask takovej bonus. A to je, jaká byla moje reakce, když jsem se dozvěděl, že je Luis v Česku. On mě, když se to dozvěděl, tak mě hnedka psal. Pak mi říkal, že musíme rychle na FaceTime a prostě, že se hnedka musíme sdělit a že do prdele a že hnedka mi to musí všechno říct. Prostě mě úplně zaspamoval zprávami. No. A úplně šílel. Hlavně prostě já jsem. Nejvtipnější na tom celým je, že já jsem vlastně včera, dneska je pátek, a mimochodem točíme to až v pátek, protože ve čtvrtek jsme to nestihli. Já jsem prostě včera večer si najel hezky na Instagram, že jo. Už tam dal nějakou fotku z nějakého fotbalového zápasu, já takovej úplně fotbalovej miláček, nebo jak se to řekne? Antifanoušek. No já jsem to chtěl říct jako ironicky, ale jakože prostě fotbalovej mega fanoušek. Jsem samozřejmě nevěděl, o co jde, o jaký zápas, že jo, takže jsem šel k klidu spát, protože tam bylo napsaný England a no prostě Anglie a Portugalsko. A O23 nebo něco takového. No prostě Portugalsko tam bylo k tomu. A pak hezky vstanu, že jo, další ráno. A teď co je vzpomenej Facebook, že tomhle je v České republice. Tak moje první reakce teda bylo, že jsem si okamžitě vyjel trasu od baráku do Uherského Hradiště a zavolal jsem kapči, že okamžitě se musí objíst a že jedem prostě nejmíň na letiště do Brna, kdyby tam náhodou přestupoval. A hej, my jsme z toho fakt absolutně nemohli. Myslím, že máme nějaká mokrá 13, ale já jsem fakt byl z toho úplně totálně vystříkanej. To už je 15, že fakt, že to bude trapit celá mě a říká. Už jsme velký holky. Pozor na nás. No, tak to bylo konec. Tak to by bylo pro toto video všechno. Jestli jste dokoukali až do konce, tak vám gratuluji a teďka vám tleskám. Jestli se vám to líbilo, tak dejte like, jestli se vám nelíbilo, tak dejte samozřejmě dislike, co naděláme, že jo. Prostě napište vám klidně do videa, prostě, co se vám nelíbilo, co se vám líbilo, co bychom my, když budeme natáčet nějaký další video, měli zlepšit. Po případě bychom byli strašně rádi za nějaký nápady na videa. Jestli se vám to líbilo a chtěli byste vidět další videa, tak dejte odběr. Dejte odběr i na Gábinčin kanál, který máte dole v popisku, jestli chcete, máte naše Instagramy, na kterých máme fotky z koncertu. Máte tam můj Ask, na kterým je taky něco z koncertu. A ještě bych chtěla dodat, že na mojím kanále budou určitě nějaký covery. Tak se můžete... Ona úplně luxusně zpívá, takže máte se na co těšit.
to by bylo pro to video. Všechno ještě jednou. Děkujeme. Děkujeme moc krát. Děkujeme. Snad se uvidíme u dalšího společného videa. A teď nám držte palce, protože to jdeme se stříhat a to bude teprve prdel. To bude nejhorší. My to absolutně neumíme. Takže zdar.